Dneska se spolu podíváme na to, jak obtížný je hrát Clash Mini v moment, kdy máte přes 1000 pohárků. Soupeři jsou tady tak mnohem těžší a je dost možný, že tohle bude ten největší propadák ever. Přátelé, já vás všechny vítám u dalšího videa. Dneska tady máme třetí díl z naší série Clash Mini. Tady teďka nahoře nade mnou vyskočil playlist Clash Mini videí, takže pokud jste neviděli předchozí dva díly, tak to rozhodně napravte. Zároveň bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, protože pod prvním dílem se setkalo už skoro 2000 lajků, což prostě je úžasný, já jsem strašně rád. Nezapomeňte přehodit komentář pro podporu algoritmu a teď si asi říkáte, Ogi, proč stojíš? To je nějaká tvoje nová novoroční fitness challenge? Teď jsem se dostal. Jenom prostě je pravda, že v moment, kdy sedím tamhle v židli, tak jsem takovej jako hodně výš, jako nemůžu se hýbat, zatímco teď můžu vzít ten mikrofon a takhle s ním vody. On mě to nepustí. Jo, líbí se vám to, co? Co máme novýho v dnešní hře? 6800 coinů, trošičku přeskládaný deck, nebo tahle ta kompozička. A v shopu je vička, já jsem chtěl vičku, já si ji rovnou koupím. Vička za 2000 coinů je teda moje. Zároveň koukám, že mám 40 star shardů, takže se vičku můžu hodit rovnou na nejvyšší level. Nevím, jestli si s ní dneska zahraju, protože jsem prostě fakt na hodně vysoký pozici, co se těch pohárků týče. A nechce se mi teďka úplně riskovat. V moment, kdy se tady podíváme tady na tu trophy roadu, tak můžete vidět, že jsem na pohárek přesně reachnul Grandmastera. Po Grandmasterovi už tady jenom jedna jediná liga. Samozřejmě největším cílem je získat tenhle skin na Shieldmaiden a chybíme k tomu 200 pohárků, což vy si říkáte, hele, 200 pohárků z 0 na 200 jsem se dostal docela snadno. Ale ona je pravda, že ta hra fakt jako kontinuálně a progresivně je těžší a těžší. Tak v Master lize prosím pěkně za jednu výhru dostanete 8 pohárků a za jednu prohru dostanete minus 5 pohárků. Já vám zcela reálně vám říkám, že včera získat 50 pohárků mi trvalo celý den. OK, já jsem fakt od rána do večera jenom pařil, abych byl ready na tohle dnešní video. Vždycky je tady prostor na to se v téhle hře něco naučit, takže se pořád učím novým věcem. Co jsem se ale nenaučil stále, je hrát za jinýho hrdinu než Barbarian Kinga. Můj cíl je asi opravdu toho Kinga dostat na maximální level, což pokud se nepletu je 15. Takže se k tomu pojďme rovnou tohle příležitostí přiblížit. Mám tady totiž 25 Epic Crown Shardů. Pojďme to tady upgradenout, máme tady level up, což znamená, že jsme na 14. levelu. A na ten 15. maximální chtějí 30, ty vole, kde mám sebrat, no, mimo v oferkách, no, příště, ještě furt se to nevyřešil. Ale psali jste mi skvělý rady, takže s tím určitě budu řídit a zároveň vám chci hrozně poděkovat, že obecně píšete do komentářů i nějaký vaše tipy, rady k hraní. Ta nejčastější, která zaznívala pod minulým videem, je ta, že v moment, kdy zapnu klasickou bitvu, což jdu udělat teďka, klasický duel, tak v moment, kdy chci upgradenout jednu z postav, dát jí tam vlastně tu další star, tak je naprosto geniální jenom se takhle potom dotknout vlastně té postavy a vybrat si jeden z těch skillů, což já jsem věděl, ale byl jsem upřímně línej to dělat. Týpek už mi tady píše, jestli jsem ready, hele, asi jsem ready. Asi jsem ready, Kinga hodíme teda na tuhle tu tajlu, která vás bude po dobu 4 vteřin healovat. Royal Champion se tady se mnou teda vůbec nesere dneska, dostal jsem od něj solidně na prdel. Tam největší chyba byla z mý strany placement Magic Archera, ten vůbec neměl být zádu. Co ale chci, je asi, abych tady měl minera, který bude toho Royal Championa, pokud bude ten layout mít podobný jako teďka, tak chci, aby ho backstaboval. Hodíme tam toho Swordsmana, necháme si jeden Elík jako zálohu a pokud se mi to v téhle hře nepovede, tak to bude obrovský špatný. Tady se mu nepovedl teda úplně ten placement toho Royal Championa, to je velice v pořádku. Archerka bych docela chtěl, aby padla. Archerka padla, Mega Knight padnul taky. Teď už si myslím, že je to téměř jistý, pokud teda ten skill tady neudělá nějakou brutu. Fajn, máme problém. Máme problém, protože jsem se dostal na těch 1000 pohárků, zapnu video a já z toho dropnu. Hodíme tady ten backstep na minera, ten tam určitě chci. Tomu Swordmasterovi jeden upgrade, ten první je dobrý, ten tam chci. Dobrý, dáme to Wizardovi a nestíhám postavit budou, já jsem dement. To jsem vůbec nechtěl dát tuhle z tu odrážečku. Třeba to nebyla chyba, ale myslím si, že jo, upřímně, já jsem to prostě nestihl postavit. I když počkej, ten Mega Knight dostává docela na prd. Já jsem zakřik, že jo. Ne, miner! To, co tam ten miner nakonec předvedl. Wow, mám úplně stejnou reakci. Mám úplně stejnou reakci. Nečekal jsem, že to ještě teda takhle vytáhnu. Ten Swordsman je absolutní saver. Yes, máme ho tady, protože Fish Scale, ten poslední z té řady, je shield. Teďka schválně uvidíme, jak se ten Swordsman vypořádá tady s tím Mega Knightem. Wizard jsem tady trošku se bál, no, že mi to tady jako skončí takhle. Magic Archer bomby. Potřebuji ten Mega Knight, aby padnul. Je pryč? No, tak jo, tak jsme dohráli, přátelé. Minus 6!
tak tady se někam posunout bude extrémně těžký. Za rýčnutí tisíci pohárku je tady moc fajn odměna. Pojďme dát další meč. OK, King proti Kingovi. Oblíbený kombo do startu, Magic Archer Miner. Každopádně Archerka je mrtvá, Barbarian tamhle v tom slepičím skinu je taky mrtvej. Ten skin mimochodem můžete dostat zdarma v moment, kdy si připojíte vaše Supercell ID. Minerovi dáme velkou lopatu. V případě, že by tam toho hitl víc najednou. A hodíme další level Magic Archerovi a tam chci ty tři aerovy najednou. V moment, kdyby on začal používat minera, tak by pro mě bylo chytřejší mu dát ten invisible cloak, protože by se na chvilku schoval. Hele, risknem to a počkáme si na tu towerku. Já doufám teda, že to do té doby přežiju. Wizard padne, yes, paráda, ale barbar nepadne. A miner, yes, miner má tu velkou lopatu, takže tam hitoval archerku i tu jeho towerku najednou, i tu jeho budovu. Což znamená, že je to 2-0, v téhle další hře mám v plánu postavit ještě tu Crown Towerku. Tohle je hodně, hodně slibný v tuhle chvíli. No já tady switchnu a prostě se k tomu procyklujeme. Tak jo, tady máme Towerku, ona má range tuším jenom 4 tily, takže na tu budovu to nedosáhne, ale to mě nevadí. Ona samozřejmě, ta Towerka primárně zaměřuje budovy s tím kanonem a až pak jde do trupu, ale tím, že nedosáhne na budovy, tak pojede rovnou do trupu. Takže to mě vůbec nevadí. On tam teda hodil archerku na dvojku, vidím tady jeho barba na dvojce. Moje towerka je pryč ze hry. Holy shit. Ta jeho battle healerka bude problém. Hodíme si vizáda na tu tajlu. Vyzkoušíme takhle tenhle layout. Doufám, že bude fungovat. Možná se mu dát Magic Archera na tu tajlu. Poslední. Nevadí. Towerka jede bomby. Teďka jsem si ho nepustil tolik ke mně dozadu. Ty, ale ta jeho trojková archerka, to je konec. Dobrý. Už je pryč ze hry. Miner trojkovej tam jede neskutečný bomby ve spolupráci tady s towerkou. Ono to nestačí, on tam má i trojkovýho barba. Chci dát spicy Wizardovi, aby redusnul to healování tam, protože to healování tam dělalo docela brutality. Já hodím i ten cloak. Miner tam přiletí a po smrti dostane ten heal a můj Magic Archer pojede neskutečný bomby, protože bude 6 vteřin neviditelný. Dart tam bude zamezovat tomu healování. Já se obávám, nebo myslím si, že lepší layout už prostě v téhle hře prostě absolutně nesvedu. Magic Archer jede bomby, pojď, ono to nestačilo na tu trojkovou archerku. To je prostě konec, já nevím, co jsem tady měl udělat jinak. Jsem právě vypadl z ligy, ty vole. Aspoň vidíte, jak strašně snadný je to tady posrat. No, Monk je úplně v hajzlu. Teď jsem úplně v hajzlu. Podívejte se na Monka, jo, prosím pěkně, co je tohle za hrdinu. On mi právě knocknul Kinga a prakticky ho one-tapnul. Tady je samozřejmě geniální teďka ten heal, ale z mojí strany, teda respektive ten tile, který jsem tam využil, to tam budu muset používat určitě jako pokaždý. On to měl na minerovi. Podpoříme to Magic Archerem ze zádu. Zkusíme tu raketu, třeba to k něčemu bude. Ten Spear Goblin byl dobrý, ale můj Magic Archer loknutej na vičce, do toho ta velká lopata, vička je pryč. Super Giant je dole s Monkem, takže dobrý, OK. Třetí kolo, chtěl bych to docela čistý. Nevím, jak moc jednoduchý nebo složitý to bude. Já si myslím, že mi půjde po raketě zcela reálně. A doufám, že nechá toho Spear Goblina tam na té lajně, ze který jsem teďka vystrčil svýho Magic Archera, protože by to znamenalo, že ten Spear Goblin se tam wastene ten svůj útok. Doufám, že s tím neposunul s tím. Dobrý, OK. Stihne to ta raketa, jestli stihne vystřelit raketa, tak neříkám, že to je vyhraný, ale je to, budeme k tomu o dost blíž. Yes, raketa vystřelila, vička je dole, Monk je dole. Výborný. Čistý 3-0. OK, tohle jsem přesně potřeboval. Tohle je přesně to, o čem ten můj deck je, přátelé. A ještě jedna věc, o který jsem se s vámi vlastně vůbec nebavil a kterou jsem chtěl zmínit, je, mám smíšený pocity z daily login giftů. Na jednu stranu je to strašně geniální a je hrozně super, že hra vás odměňuje za to, že se tam každý den připojujete. Jsou tady vlastně 4 různé úrovně těch daily rewardů, což znamená, že oni po vás vlastně chtějí, abyste to v tom jednom měsíci, který tady u nich má 28 dní, zapli skutečně každý den. Nejdřív tady máte rekruta, potom veterána, potom heroa a potom legendu. S každou tou třídou tady těch odměn se ty odměny zvyšují docela jako mnohonásobně. Smíšený pocity z toho mám, protože za prvý je to super a je to vlastně geniální a je bomba, že ta hra vlastně něco takového nabízí, ale na druhou stranu už to je něco, co třeba tolik není Supercell-like a mývají to většinou takový ty hry, které jsou divný. Za mě. Nevím, jestli to dává smysl. A můžete mi rovnou napsat do komentáře, pokud už se vám povedlo hru stáhnout a pokud už ji hrajete, anebo jestli jenom stále koukáte na videa a říkáte si, tyve, už aby to vyšlo, už bych si chtěl zahrát taky. OK, chce to další duel a vypadá to na totální redemption, po který jsem tolik toužil, protože tady máme Royal Championa, proti kterému mi to minule těžce totálně nevyšlo. Ty vole, ono rovnou jako v prvním kole jede vičku, jo. No tak jako jestli jede rovnou v prvním kole vičku, tak to vám teda, přátelé, nevím. Každopádně dobrý, Royal Champion vyletěl ze hry dřív, než stihl říct fanfrpál. OK, první kolo docela hladký a docela v pohodě. Jestli v tom případě hraje vičku, tak uděláme trošičku změnu. Bavíme se Lumberjacka, uděláme expand, počkáme se na King Towerku, tady už toho teda využil mnohem líp. No, dobrý, tak tohle bylo rychlovka. Jasně.
budeme tady muset udělat změny. Rozdělíme si to. Rozdělíme si to na takový dvě úrovně tady, jo. Hodíme mu tam Ignite. S tím, že ale on taky nepostavil žádnou budovu. Předpokládám, že hodí taky towerku, že to tady bude towerka proti toweru. Není, on nepostavil žádnou budovu. Kinda to prediktnul, to, co jsem chtěl udělat, ale jenom jako malinko. Vička je dole. Spear Goblin je taky dole. King tam jako dejchá, co mu síly stačí. Vynecháme tu jednu tailu čistě jenom, protože jsem to ještě neudělal dneska a protože vím, že on s tím nebude počítat, že to tam úplně misnu ten spot. No a potom hodíme Swordsmana s Wizardem na troječku, pokud se vole podaří. Nepodařilo. S tím, že ale přeházel jsem pořadí, myslím si, že s tím nebude počítat, že všechno nastražil doprava. Ty vole! No tak to je v prdeli. Tak to je úplně v prdeli, ty vole. Týpek zandal nejlepší predikt v historii prediktů právě v tuhle chvíli. Proč najednou vidím towerku, když tam nebyla? Kámo, to nedává smysl. Uděláme si tam ten rage spell, jo, třeba to k něčemu bude. Teďka už to dopadlo líp. Lumberjack udělal prostě svůj účel a to je, že chcípnul, takže v pořádku. Miner trojkový je dole, Vička vzadu umírá, Spear Goblin dostává na prdel. Je hotovo, přátelé, je vybojováno, je rozhodnuto. Ogi to vyhrál a Ogi se dostal právě v tomhle videu na svůj personal best, zároveň jsem si hodil win streak na dvojku, takže to můžu spokojeně exitnout a říct, že tohle video bylo worth it, protože za 27 minut hraní a natáčení jsem se posunul přesně o 5 pohárků. Tudíž, já vám strašně moc děkuji, že jste se koukali na tenhle třetí díl ze hry Clash Mini. Rozhodně víte, co máte dělat, napište mi dolů komentář, pojďme zničit algoritmus, ať se tyhle videa dostanou dál. A určitě hoďte like po tohle video, protože pokud tady pod tímhle videem bude 2000 lajků, tak to bude něco neskutečného, uděláte mi tím obrovskou radost. Já se na vás těším zase hrozně moc příště, nezapomeňte čeknout playlist a předchozí videa z Clash Mini a mějte se hezky. Čau.